Pane pláteníku, vy jste znám jako včelař, jako letitý včelař na Kladensku. Jak to vlastně všechno začalo? Jak vy jste se dostal ke včelaření? No, ke včelaření jsem se dostal v podstatě už jako tak 15-letý chlapec, ale moc jsem jako k tomu neměl pochopitelně, protože včelařil teda otec, můj otec, který včelařil už ještě za války. Jako 15-letý chlapec, pokud dobře počítám, to je nějakých 70 let zpátky, ano, se vytočám. Ale ten skutečný život se včelama jsem zažíval až později, pochopitelně, jo. Protože jako kluk jsem měl jiný zájmy, jo, a tak dále. Pak přišli taky nějak děvčata, že jo, ve 52. jsem rukoval na vojnu. Přišel jsem v 55. jo, a teď, že v zaměstnání si najít a tak dále, jo, tak v podstatě v tu dobu jsem jako jenom chápal to, že včely jsou přínosem pro společnost, že obhospodařují krajinu a mají nesmírný význam pro, bych řekl, krajinný prvek. Já se ještě zeptám, jak toho mladého člověka, vy už jste to trochu řekl, ale jak ho napadne včelařit? Protože včelaření, podle mýho, to není jenom o té radosti z těch včel, o tom zájmu, ale taky o pořádné práci, pravidelný. No, můj osobní názor je ten, že vždycky včelaří prostě člověk, který je nějakým způsobem spjatý s přírodou, má rád přírodu. Jo. A musí taky trošku té přírodě rozumět, že víme, že když si se říkal, poručíme větru, teď prostě se nám všechno tuhle to jako dost vymstilo, ale obrátilo se to proti nám, protože ta příroda si nenechá poroučet. No a člověk, když se začít čelařit, ať mladý nebo starý, já bych mohl doložit řadu příkladů, kdy začali včelařit v pozdějších letech, víceméně. Jo. Ne, já nevím, 20-letej nebo 15-letej mladej, ale třeba 50-letej, jo, i 60-letý včelaři. A včelaři, jo. Zprvu říkám vždycky, že nezáleží ve včelaření, nezáleží na letech, jo, ale jak se umí postavit, jak rozumí těm včelám. Pochopit prostě ten život včel, protože včely ty člověka nepotřebujou, včelaři vůbec nepotřebujou. Ty si vytváří svoje zákony, mají daný miliony let životem. Z dob první, že to byli vrtníci, kteří vlastně rabovali ty úly v dutých stromech. Ale s tím souvisí jedna moje otázka. Automobilový průmysl se změnil, všechno dělají roboti, internet máme. Ty včely, to je nějaká tradice. Změnilo se tam něco? Je něco jiného z vaší zkušenosti mezi včelařením před těmi 70 lety a dneska? Určitě. Pokrok takový není, protože tam to tak neletí. Já vás chápu. Určitě prostě se změnil. Včela se nezměnila. Změnily se akorát kmeny včel. Ano. Za x let v podstatě tady byla víceméně vlašská včela, jo, a postupně se přicházelo, protože mezi starými včelaři byli koumáci a český člověk je
koumák nesmírnej, ten pořád přemýšlí, jak vylepšit prostě svůj život, jo, ale i prostě těm včelám chtěl pomoci. No, takže se dovezla kraňská včela ze Slovinska, pochází, jo, která se vlastně tady zdomácnila. Zjistilo se, že v podstatě ty staří včelaři postupně, to je všechno otázka 100 let, jo, zjistili, že vlastně ta kraňská včela je velice hospodárná, sedí v podstatě na rámkách, jo, není rozbíhavá, není vzteklá takzvaně, jo, jako se říká, že jsou ty včely hrozný, že žihají a tak dále, tak ta prostě každá včela vás botne, pochopitelně, jo, ale to má jiný důvod. Čili, že prostě ta krajinská včela se zabydla a přizpůsobila se té krajině u nás, jo, životu, podnebí a tak dále. A je to velice, velice složitý, protože ten život té včely je závislý prostě na těch přírodních podmínkách. Jak ty přírodní podmínky jsou v té krajině životně důležitý teda, jo, tak v podstatě tam se ten včelám dobře daří. Kde prostě včelaři nebo generace před náma, já nevím, zasázeli třeba právě lípy, jo, zasázeli prostě pilodárny, rostliny, jo, stromořadí a tak dále. Dneska se o tom dost jako pereme, když najednou se zjistí, že sice jsou ty lípy třeba přestárlí, ale jsou potřeba vykácet, jo, je to složitý, včelaři se brání a tak dále. A ten porost, který prostě v té krajině všechno je, tak nese prostě pro tu včelu pastvu, že? A ta krajinská včela byla bohatá prostě na tom Slovinsku vlastně na bohatší třeba život, jo. Tady je to trošku u nás v Čechách, no, ne špatný, ale trošku se zhoršil ten stav v té přírodě, protože za té dřívější době každý sedlák, každý prostě učitel, farář a tak dále měli třeba na zahradě tam 3, tam 5 včelstev a pochopitelně byly to včeličky jenom prostě třeba sloužily k potěšení toho majitele, že... Špatně se vám do toho hovoru skáče. Ano. Dobře se to poslouchá, já to přesto udělám. Vy už jste řekl, že včela člověka nepotřebuje v podstatě. Ano. Člověk potřebuje včelu. Když si vezmeme člověka včelaře, teď mám takovou filozofickou otázku. Jak dokáží změnit včely člověka, toho včelaře? Pohled, za ta léta, který byste s nima prožil, jak vás změnili včely v nějakém pohledu na svět a na přírodu? A... No, určitě změní. Jo? Změní toho člověka, toho včelaře v tom duchu, že on se změní v podstatě k dobru, bych řekl, jo? K té přírodě. Jo, pochopí víc tu přírodu, než třeba ten městský člověk. A i když v městě jsou dneska včely taky, jo, ale já bych řekl, že tam jako dost i trpí, i když znám, nebo dneska už je po smrti inženýr Smělý, který byl vynikající včelař a bydlel v Břevnově, měl desítky včelstev a hospodařil se na nich, jo, a
byl to prostě pán včelař. My říkáme, máme tak jako rozdělený ty včelaře, že jsou včelaři jako třeba já, jo, ale jsou včelaři takzvaně pán, který chová matky, jo, více věnuje prostě tady tý genetice a tak dále. To nechci rozvádět, jo, ale ten genetický jev a stav prostě v těch včelcech je rozhodující, protože rozhoduje matka ve včelstvu. Ano, jaký je soulad, jo, a ta pospolitost prostě, včely jsou sociální, jo, a dokážou prostě reagovat. Napadá otázka, velice zajímavý ten život včel, jak to všechno chodí, co tam hraje, jakou úlohu hraje matka, včela, dělnice a tak. Myslíte, má člověk tohleto už všechno prozkoumané? Víme o těch včelách všechno? Ty doopravdy v současné době už se ví skutečně dost o včele. Ano. Mm. Ta situace se dostala do takového stádia, že málo už se třeba, když jsme zavadili o tu matku, tak zatím ještě není prozkoumaný, když matka se oplodní, ano, a ona se oplozuje v podstatě buď v přírodě, anebo uměle. A ty trubci, který oplodní, nejenom jeden, nebo dva, tři, ale i 5, 10 trubců, že? A jí se naplní ten váček, jo? Kde vlastně se shromáždí vlastně ta látka, nebudeme mluvit, jo, ta látka, kterou včelař, teda ten trubec v podstatě vyrojí. A je zajímavý to, že když potom matka začne klást vajíčka, jo, tak ty vajíčka jsou oplozený. A dokáže ta matka klást prostě i trubčí vajíčka. Uh-huh. Jo. A to je právě to nejzajímavější. Tady ten jev, jo, není ještě tak nějak dokonale prostě poznán, jo, kdy vlastně ta matka, jak to probíhá v tom těle té matky, že prostě dokáže rozlišit naklást teda dělničí vajíčka a trubčí vajíčka. Jo. Já se ještě vrátím zpátky do té minulosti, protože vy už těmi lety včelaření to můžete posoudit. Změnilo se, anebo jak se změnilo prostředí pro včely za posledních, budeme brát 70 let, z hlediska ekologické zátěže? Je to nějaký problém, nebo se s tím včely vypořádají? No, včely se s tím vypořádávají, jo, ale řekl bych právě velice těžce. Proto jsou dneska, se tady objevila třeba varová, jo, nebudeme, zatím po těch nemocích nebudeme hovořit, budeme hovořit právě k té otázce, jak ty včely prostě hospodaří. Ano, oni v té přírodě prakticky se vrací neustále k těm jevům, který se naučili, který se po staletí, tisíciletí to mají zakódovaný. Jo. Vemte si, že včela, my říkáme, že rozlišujeme prostě v tom duchu, v tom kalendáři, protože my máme jiný kalendář a včely mají taky jiný kalendář. Jo. Protože my normální občan, člověk, který má rád med, tak si myslí, že včela, vlastně on neví ani, jak dlouho včela třeba žije, jo? Jak jsou rozdělený ty včely. Jo? Že my máme
zimní včely a letní včely. Aha. Ano. A to je právě dost pro ty lidi jako zajímavý v tom duchu, že ta letní včela má nejkratší život. My říkáme, to je doba 40 dnů. Jo. Od narození do užitnosti té včely letní, kdy umírá. Jo. Protože ona se narodí z embrya, jo, vylíhne se, stává se z ní v podstatě mladuška, jo, kojíčka. Mají to rozdělené v té domácnosti, kojíčka, uklízečka, strážkyně. A na závěr svého života, jo, a ten je velice už krátkej, je to tak těch 21 dnů, jo, se stává létavkou, kdy teda vlastně nasává, nektar přinese, předá ho další včele, ty ho uloží do buněk, kde med zraje. Čili, že ten zákon 40 dnů je pro ty včely jako rozhodující. No, ty zimní včely vlastně postupně umírají. A ty letní včely taky umírají. Generačně v podstatě tam rozhoduje právě ta kontinuita, matka, síla včelstev. To musí být neustále v rovnováze. Jakmile se něco poruší, že matka přestává klást, jo, tak je tam něco v nepořádku a ty včely okamžitě na to reagují. Jo. To je, vyvrcholí to potom třeba, já nevím, rojem, jo, kdy se včely rojí, jo, proč se včely rojí, a je to ten včelař prostě všechno ví. Takže ten generační problém tady v tom včelstvu probíhá právě v tom duchu, že teď třeba se rodí letní včely. Jo, je zima, ale rodí se letní včely. A umírají ty zimní včely. Mm. Jo. Letní včely se rodí, protože ty včelstva připravujou v podstatě sílu. Jo. Včely vždycky musí být v cíle. To znamená, že to množství, jo, včel v tom, my říkáme nástavku, ale když budeme hovořit jenom, jak žilo včelstvo dříve v přírodě, tak se to vyvíjelo prostě stále stejně, pořád. Proto jsme řekli v úvodu, že včely člověka nepotřebují. Mm. Protože ty si vystaví ten svůj dům, tím obydlí, tím, že vyrůzují na boku, včely mají voskový žlázy, kterým vyrůzují vosk. Jo? Jsou to malinký šupinky, které oni potom dávají dohromady s linama a tak dále a staví z tohoto právě to svoje dílo. To se všechno odehrává jak v přírodě, tak i v úle. Ano. Člověk tam akorát pokročil v tom duchu, že zrychlil ten proces, jo? Proces toho, kdy ty včely si to musí stavět sami. Tak člověk přišel na to, že to staré dílo vezme, vytaví ho, vyčistí a vyrobí si tu předlohu těch buněk, který ty včely prostě si staví. My říkáme, že mezi nimi musel být nějaký inženýr, který přesně věděl, jak teda tu šestibokou buňku postavit, v jakým úhlu, i to je rozhodující, jo? Jak je postavit. Jo? A ona ta včelička, ta včela se narodí s nějakým genetickým kódem a všechno už tohle to ví a umí? Ano. A nebo se učí nějak o těch ostatních? Takhle. Správně jste řekl, že se i ta včela učí. Mm-hmm. Ano. Ona vždycky jsou tam
ti, kteří prostě doopravdy geneticky víceméně, ale studujou prostě ty včely mikroskopem, jo, a tak dále. Jsou to dlouhověký vědecký práce, jo, který oni už zjistili, že některé včely taky jsou trošku línější třeba. Jo? A nebo prostě každá ta včela není stejná. Jo? Ale jsou včely, které prostě přinutí, jo, v té sociální skupině je dokážou zpracovat, jo, k tomu, že oni se všechno tuhle z toho učí, ty mladušky a tak dále, ten život je tam naučí v tom duchu, že včely vlastně, ty chytrý včely vlastně vezmou sebou na tu cestu za tou potravou i tu včelu, která jako se jí třeba moc nechce, jo, ale vezmou. Napadá mi, když já tohleto poslouchám, diváci to budou poslouchat, musí mít strašnou chuť začít včelařit, protože je to zajímavé, ale my žijeme v takové divné době, kdy třeba různý příklady, lidi si pořídějí psa, za 3 měsíce ho odloží, to už jim nevyhovuje. Co vy byste poradil člověku, neříkám mladému člověku, to jste říkal sám, že je to v jakýmkoliv věku, kdyby se rozhodl začít včelařit, co byste mu poradil? Tak já můžu říct, že mi prošlo teda takovým těma rukama, aby se nechalo říct, dost včelařů mladých i starších, kteří se vždycky přišli, obrátili se mě, jak začít včelařit. A je to zase hned ten prvopočátek začíná v té diskuzi. Že u toho člověka trošku jako poznáte, jo, jak by přistupoval k těm včelám, jo, jak má ten vztah k té přírodě. Já třeba budu jmenovat třeba Mirka. Jo, že to Bernáška, jestli. Ano. Tam nastal velký obrat, to je veliký včelař za krátkou dobu. No, protože on skutečně se ptá, jo, a za prvé má k tomu vztah, cit. U něj se rozpoznal okamžitě, že on má ten zájem včelařit. Je u něj prostě doopravdy, bych se nechal říct, takový životní, jo, takový cílový. Jo. Protože my říkáme, vždycky si musíte uvědomit to, že včely právě není pejsek, není to kočička. Je to sice zvíře, včela je uznaná jako zvíře, jo, ale ty včely prakticky dokážou vás změnit. A to musíte změnit hovořit. Prostě, já nevím, od povahových vlastností až k tomu prostě, že začnete prostě přemýšlet do hloubky. Dokážete se prostě orientovat prostě v té přírodě, že dokážete prostě třeba i poradit, jak se chovat v té přírodě. Vy jste to říkal, on, když jsme u toho Mirka, on se ptá, zjišťujeme, že je strašně důležitý se ptát, ale ještě důležitější je asi mít se koho zeptat. To znamená, že tady musí být ty lidi, jako jste vy. Ano. Jsme na Kladensku, sedíme v Libušíně ve vašem domku, takže okolí Kladna blízký. Jak je to s historií včelaření na Kladensku? Já jsem dokonce slyšel, že nějaký výročí něčeho. No, tak právě proto, že tady byly postavy nebo víceméně lidi chytří, i když třeba někteří byli havíři, oceláři a tak dále, jako dřív, jo. Ale byli tady lidi, kteří se tomu věnovali, nebo přišli z jiných krajů, přistěhovali se a tak dále a už nějaké to poznání o včelách měli. Takže tady my vlastně bychom v letošním roce
teď v květnu měli oslavit 120. výročí vzniku organizace, kladenské organizace v Čalařů. Ty začátky prostě byly tady složitý, protože za CK Rakouska všechno muselo být prostě hlášení, všechno muselo být prostě zaznamenaný, že jo, a tak dále. Jo. Ale včelaři prostě se scházeli třeba 5-6 včelařů, jo, a u nás se to traduje, že se to stalo v Kolči a v Tejnici, že potom vznikla zájmová škola, jo, která vyučovala v podstatě mladý začínající včelaře. Že tam prostě byli včelaři, kteří už se tomu věnovali delší dobu, jo, a založili právě ten včelařský, bych se nechal říct nejdřív kroužek, ale pak teda organizaci. My máme, vychází prostě takový almanach, ten roční, a kde jsou v podstatě vyjmenovaný začátky vůbec, kdy jako ty včelaři prostě byli. Já se zeptám, jaký jsou ty konce? Vy říkáte začátky, ale dneska ta organizace, jak je velká, nebo jak funguje dobře několika málo vězama? Můžu říct, před, když jsem já dělal jednatele, tak jsme mívávali tak 65-67 členů a zhruba tak 600 včelstev, jo, dohromady, protože to byli drobní včelaři, kteří mívali troje, patery, desatery, protože dříve bylo, že může mít včelař až 40 včelstev. Takže prostě to rozdělení včelstev mezi ty včelaře se to připadalo tak zhruba na 4-5 včelstev na jednoho včelaře. Oni jsou tabulky, jo, to se všechno vede, jo, a tak dále. Ta, víceméně ta administrativa je tam dost taky taková složitější, ale ty začátky právě byly tam, že tady byl třeba doktor Žovka, jo, tomu se říkávalo Jetel, je to jenom pro zajímavosti. On přišel na to, že Jetel, že je ta, sosáček včely krátký do té rabrčky vsunout, aby se dostatečně nasála. Jo? Tak přišel na to, jak to změnit. Sosák asi nemůže prodloužit. No, tak změnili semeno, že jo, a tak dále. To je to, jasně. A vysevalo se potom jetelovina v takové podobě, aby včely se mohly napást, aby včely měly prostě prakticky přínos toho nektaru a pil z toho. Krásný. To je velice, velice jednodušeně a krásně. Blížíme se do finále. Já znám takové rčení, hodně jsem ho slyšel, dokonce i od toho Mirka, že něco je, něco se děje, něco je v televizi a člověk řekne, když mi člověk řekne, já tomu nerozumím ničemu, já dělám do včel, tak já si vždycky představím, když jsem do toho trochu nahlíd, strašně chytrýho člověka. Máte taky ten pocit? No, já říkám, že včelaři jsou chytří. Nemůže tam, hlupák tam nemůže být. Jo? On by nemohl včelařit, protože on už, víte, do včel, jak se říká, já jdu do včel. Jo? Tak já vždycky řeknu tomu
když se mě zeptá, já jdu odpoledne, jdu do včel, já pám, co tam budeš dělat? No, chci se jenom podívat, já pám, tak se tam nedívej, nech to být, jo? Protože to je člověk, který začíná a neví, co v těch včelách bude dělat. Tam vždycky, když jde do včel, jo, takzvaně včelař, jakoby, jo, tak musí vědět, jaký ten úkon tam bude provádět. A to zjistí tím způsobem, že odpozoruje česno. Česno je takový obraz jo, toho, těch včel. Tam se odehrává všechno. Pozná, jak ty včely, v jaký síle jsou ty včely, jo, jak nosí, pil, ano, protože mají nožičky obalený prostě. Prostě z toho vyplývá, že do včel se nechodí odpočívat, ale pracovat. Ano, ano. Pane Pláteníku, já vám děkuju za váš čas, za krásné vyprávění a ať se daří vám i včelám. Já vám taky děkuji.